sa to odžej krajča. Neru, posledu sa odbude na Valeskeri, rozhodne on je teda víci, šerný kon, ktorý tržím to bez kerevy, kde je to ukoná. On říká, že je tady poprvé, ale že to asi pořád. Systému Super Sprint Rally posádka Erik Zeiss, Ondřej Krajča, Peugeot 208.
Erik Zeiss, jeden z nejvýznamnějších, nebo řekněme naprosto nepřehlédnutelných talentů české rallyové scény. Pilot, který závodí prakticky od okamžiku, co získal řidičský průkaz.